Včera dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Přišel ten rok 68, no, pod dojmem, bych řekl, politiky Chruščova, který rozvrátil mezinárodní komunistický hnutí, nastal pohyby u nás. A všelijací revizionisti a oportunisti, odpůrci marxismu, prostě tady nastupovali. K moci se dostal Dubček. No a on se stal tím generálním tajemníkem a řekl, nechal se ovládat skupinou lidí, kteří to tou zemí nemysleli dobře a s tou stranou. Ustoupili, bych řekl, základním principům toho učení. A ten základní princip toho učení je jeden. Třídní pohled na svět. A myslíte si, že byl jiný důvod ke vstupu vojsk? Asi, tak bych to řekl. Asi byl přičleněn k tomuto rozhodnutí, nebo toto rozhodnutí podpořil zájem, aby měli na hranici vůči Bavorsku, tedy na naší hranici, kde za těma hranicema stály americký armády se svýma americkýma zbraněma a atomovýma pumama a kde cvičili, aby tu hranici upevnili, aby ji obsadili. Po vstupu vojsk Varšavské smlouvy bylo komunistické vedení strany a státu uneseno do Moskvy, kde 27. srpna podepsali mimo Františka Krýdla protokol popírající Pražské jaro. Pamatujete si, jak reagoval Gustav Husák po návratu z Moskvy? My jsme šli autem z ústředního výboru na zjazd v Parku kultury a jsem se ho vypytoval, nebo však jsme byli rozložený psychicky a intelektuálně. A on povedal, to je otázka velmi krátko času. To byl velký historický omyl. Tu jsou naozaj, aj u nás jsou síly v uvedení strany a tak, které dávali také informace, že tých Rusov museli vyplašiť. Najviac teda nadával tedy na Indru, veľvyslanca Červonenka a na oného, počkaj, na Biaka. Čo by sa bolo stalo, keby Gustav Husák nebolil, nesplnil očakávania Moskvy a nejak tvrdšie by na druhej strane tých ultralavicových sa proti ním postavil, ako by to dopadlo, neviem. Jako šéfredaktor jsem chodil na ty zasedání předsednictva, že mě tam přišli místo vedle Indry a tam se dalo vypozorovat, že právě po té intervenci vojenské, jak narůstala taková ta agresivita těch konzervativních členů toho předsednictva. Bělák, Indra, Lenard, Kolder samozřejmě, Švestka. Dokonce i samozřejmě Husák, on jak chytal ten nový vítr takhle, tak si posiloval snad tu svoji pozici tím, že byl daleko kritičnější a daleko ostřejší. A na Mlynáře kolikrát vyjel opravdu až neurvale, bych řekl. Prešli jsme období a pravda. Poznáte ji, nebudem tu na historii opakovat. Kdy se velmi těžko pracovalo. A kedy vydržali tí statoční. Nech odpadne, čo je kolísavé. Nech odpadne, čo je oportunistické. A nech v tej strane zostane, čo je pevné, čo je charakterné, čo chce za tento národ zápasy, tak chce niečo. Ja som mu to potom povedal aj po nejakom čase. Som sa ostýchal, lebo bol dosť citlivý na jeho retoriku. Keby niekto niečo, hovorím, aj počuj. Čo ťa napadlo takto? Já si myslím, že máš vypité. A on najskôr se zamračil, jako keby, oj. Ale pripouštěm, že se to mohlo stať, že jsem sám sebe uletěl, lebo príď
do krajiny, kde čekají, že donesíš iba dobré zprávy. A teraz také to je obovec věci chodí vysvětlovat. Tak možno, že jsem skutečně tak zmenil hlas a uletěl aj sám sebe, že jsem to takto povedal. Stalo se už, ale doba na zasmiatí vtedy naozaj nebola vhodná. A niektorí sa tvárili, že ako keby oni mali iný názor na to, kde boli. Keď sme leteli z Moskvy domov, boli sme jak zaťatí v tom aeropláne, ako nás doma ľudia privítajú, ako to príjmu. Ten tlak ze strany těch Sovětů a ty ambasády tady a to, co se teda jako odehrávalo, že tady působili dva generálové KGB například. Že ten aparát těch agentů tady byl velice silný, velice intenzivní a velice aktivní. Že sem Rusové, Sověti teda vyslali emisary, který tady obcházeli různé významné instituce a zkoumali, jaká je tam situace a posilovali to protireformní myšlení a tak dále. Takže to nebyl, ten tlak byl obrovský, ten byl úděsný. V 16. října 1968 přicestovala na pozvání naší vlády do Československa sovětská vládní delegace, vedená předsedou Rady ministrů Sovětského svazu Alexejem Kosyginem, aby v Praze podepsala dohodu o dočasném pobytu sovětských vojsk na československém území. Téhož dne večer byla podepsána dohoda mezi vládou Československé socialistické republiky a vládou Sovětského svazu o podmínkách dočasného pobytu sovětského vojska na území Československa. Dohodu za Sovětský svaz podepsal předseda Rady ministrů Sovětského svazu Alexej Kosygin, za Československou socialistickou republiku předseda vlády inženýr Oldřich Černý. Každá velmoc se snaží v krajině svého záujmu mať politikov, kteří nie sú len lojální k té velmoci, to je málo, ale kteří mají aj určitou vnútornú podporu v té krajině. Preto trebárs niektorí, ktorí, tí politici, ktorí sa rozdelili a prejavovali príliš lojality k Sovětskému zvezu, neboli vzatí, jakože to jsou ty správní, kteří musí podporovat ten Sovětský zvez. A zase ty druhý, o kterých si mysleli sovětskí politici, že nie sú dostatočně lojální, tak ty tiež neboli ty praví. Ty praví politici byli v podstatě Gustav Husák, který tu lojalitu a jeho, povedal by som, politici okolo něho, kteří tu lojalitu prejavili istým spôsobom, ale ktorí zároveň vnútri krajiny mali pomerne značnú podporu v tom čase. Bylo nejaké zasedání, dokonce myslím u středního výboru, kdy přišla zpráva, protože vím, že to bylo nepřímo ve španělském sále, ale za španělským sálem je taková místnost, kde se vždycky jako to řadějí ty lidi, když tam vystupují na to pódium, nebo taková prostě předsálí takový, tak tam přišla ta zpráva o Palachovi. A já se pamatuju, že tam byl tenkrát Erban, jako on byl tenkrát členem předsednictva, byl tam Husák a bylo tam ještě Štrougal tam byl, myslím, a ještě několik lidí. A tam, a já jsem se tomu díval, tam nepanovalo zděšení nad tím činem jako takovým, lítost, nebo oni začali jako profíci, jako takový
političtí profici začali, co je potřeba, jaký opatření je potřeba přijímat a dělat, aby to nemělo ten takzvaný dopad na ty masy. Jo? No nepochopitelný. Já jsem se z toho nemohl zpamatovat, když jsem viděl, co se stalo a za druhé, jak oni reagují. A po tenkrát, dá se říct, ve napjaté, psychicky napjaté době spojené s upálením se sebevraždou Jana Palacha a s jeho pohřbem, tak se v tanečním sále hotelu Tichý sešlo několik stovek mladých lidí, mezi nimi jsem byl teda i já, kteří založili Svaz mladých. A Svaz mladých byla organizace, která vlastně byla především ideová a ta idea byla o tom, že vstup vojsk nebyl okupací, ale že to byl akt jaksi spojenců, k jehož smyslem byla záchrana socialistického zřízení v Československu. A dneska s odstupem času víme, že to byl vlastně i akt, který zachoval celistvost země na dalších 20 let. Po vstupu těch vojsk následovala takzvaná normalizace. Byla jednak uzavřena mezivládní dohoda o pobytu těch vojsk a prostě strana se rozhodla udělat si ve svých řadách pořádek. Byla akce výměny stranických legitimací. Každý se měl zpovídat, jak se choval v tom období před tím vstupem vojsk. Jak to, že mohly vzniknout ty důvody, proč ty vojska vstoupily. Že? Jaká byla jeho pozice, čemu on pomáhal, jak se k těm věcem stavěl. Někde to bylo přehnáno a bylo to zúženo na to, jestli souhlasí nebo nesouhlasí s pobytem, s příchodem vojsk. Že? No a řada lidí nespravedlivě byla z té strany vyloučena. Ale bylo jich hodně vyloučeno, 500 000 odešlo. Já vám to řeknu upřímně, věřte mi nebo mi nevěřte. Já jsem tam šel s tím, protože jsem viděl, jak to probíhá, že teda jako asi budu vyloučený. Ale upřímně řečeno, neříkám to dneska jako nějaký alibismus po 50 letech. Já jsem s tím byl srozuměný. Já tomu předsedal Jakeš, byl tam Vilém Nový, byl tam Emil Rigo jako člen předsednictva. Nejvíce do mě pustil Vilém Nový, který mi řekl, že já jako člověk, který má nějaké vzdělání, prostě jsem propadl té hysterii, že jsme vypustili heslo proletáři všech zemí, spojte se. To vám vadilo, Vilém Nový, to vám vadilo? A tobě jako vzdělanému člověku, ty si to nedohlídnul, co to, jaký to má následky, tohleto všechno. Ne, soudruhu. No, jakéž podobně, jakéž mluvil o tom, že by mezinárodní dělnický hnutí nepochopilo, kdyby mě nechali ve straně. Mezinárodní, že by nepochopilo. No. Akorát Rigo vystoupil, mně to připadalo jako ty zkazky o hodným a zlým policajtovi, jo, tak ten vystoupil tak jako smířlivě, ten Rigo, a říkal, veď sudruh, tento sudruh to mal těžké, naozaj těžké. A já verím, že keby on byl postavený na západnou hranicu, že on by so zbraněm v ruce bránil našu republiku, tam říkal, jo. No, slzu by člověk uronil, jo. Jistě, najmě to obdobě po vstupe vojsk a neskôr pre premiérka zasiahli do života mnohých ľudí a velmi tvrdo, velmi negativně. Pravdou je ale, že zasiahli aj spoločnosť jako celok.
protože se v podstatě společnost zbavila množstva kompetentných a schopných lidí a fakticky došlo k rozdělení společnosti na dvě části. Tých, kteří teda byli postihnutí, to nebyli zdaleka len členovia strany, ale to byly i jejich rodiny, to byli i nepartajní ľudia. No a tých, co teda v straně zostali. Mládenci, kteří dělali únor 48, ty v podstatě zůstali u moci až do toho roku 89. To byla generačně uzavřená elita a ona se hádala uvnitř sama sebe. To znamená, ty kluci, co byli vyloučeni ze strany, já nevím, Zdeněk Mlynář, tak měli třeba taky vlastní kontakty na Moskvu. A ti, kteří zůstali u moci a nebyli vyloučeni ze strany, se do značné míry obávali konkurence z téhle strany, ze strany těch vyloučených, ani ne tak z opozice. S opozicí uměli zacházet, ale neuměli zacházet s tou partou vyloučených, kteří uměli vládnout, mnohdy byli vzdělanější než ty, co přežili prověrky. Samozřejmě ten rok 68 brutálně zasiahol myšlení politiků, protože akýmsi způsobem zostalo v nich to, že všechno, co se změní, musí začít v Moskve. Že si nemůže dovolit krajina, jako je Československo, nějak samostatně nerespektovat geopolitické záujmy, které jsou. Takže to výrazně ovlivnilo myšlení najmä té úplně vrcholové politické struktury. Říkal mi Zdeněk Mlynář, že když odjížděl do emigrace do Rakouska, že za ním přišli chlapi ze státní bezpečnosti a ptali se ho, jestli se na něj mohou obrátit, až bude venku, když bude ohrožený mír. A on jim, aspoň podle jeho slov, odpověděl, když bude ohrožený mír, já vím, na koho se mám v Moskvě obrátit. Takže to, on taky byl spolužák Gorbačova. Takže ten spor mezi vyškrtnutýma a vyloučenýma tu stranu umrtvoval ještě v 89. roce. Na posledním předsednictvu před 17. listopadem se projednával materiál, jak zacházet s obrodou, to znamená, to bylo uskupení těch bývalých komunistů vyškrtnutých, vyloučených. Husák v tomto, od takého 70. roku, po tý prijatí těch ústavních zákonů, které měnili aj věci okolo federácie, a plejady dalších zákonů, byl svým způsobem v těžké defenzíve. Veď, pochopte, Bílek dostal do riešenia také kľúčové otázky, ako bola zahraničná politika, hospodárenie strany, kádrovú politiku a ideológiu. Pre tých ostatných už neostalo dokopy nič, len tie ekonomické činnosti, proste do tých sa Bílek nehnal, pretože tam bol Dilino. Několik měsíců melou ve všem západním tisku a v propagandě. Jak tam vystoupil soudruh Bílek a s jakým dokumentem a jak teda tam zaútočil proti Husákovi, já nevím komu, a jak teď se perou ve vedení strany a podobně. Nám se to nechce dementovat takové hlouposti, které vymýšlejí, ale když to pořád a pořád vyzvedávají, tak nakonec začnou nějací postiví lidé věřit, že teda skutečně co si takového bylo. A víte dobře, kteří jste tam byli, že to od základu vymyšleno, že ve vedení strany absolutně jednotně se postupuje, že na UV se jednotně postupovalo, fakty jsou vymyšleny, že teda buržoázní propaganda, kterou my někdy neumíme dostatečně odhalovat před našima lidma, takovýmto způsobem si získává půdu. Zaprvé uvědomte si, že ta genocida na té kulturní frontě, jak se tenkrát říkalo, prostě v té oblasti, v té sféře kultury a umění, po tom roce 69 byla děsná. V Čechách dostal ten volný prostor Miller bohužel a to jeho téměř 20-letý působení a zejména to působení počátkem těch 70. let bylo opravdu katastrofální. Lidskeří lidé, jejíž mozkové buňky jsou naladěny na příjem buržoázního způsobu života a jimž nenávist k naší socialistické skutečnosti zatemňuje rozum, se všemožně snaží dělat z naší kultury nejzapadlejší kolonii lidské civilizace.
ale v naprostém rozporu s jejich snažením roste rok od roku v celém světě zájem o plody naší umělecké tvorby, a nejen zájem, dostává se jí stále většího uznání. Trpělivosti musíme mít u lidí cenných, talentovaných, tvůrčích, ale také docela otevřeně říkat, jo, soudruhu, můžeš si psát, můžeš si malovat, ale za společenské prostředky propagovat budeme to, co té společnosti bude sloužit. A nebo se neustále vrací k tomu, soudruh Svoboda odejde z funkce prezidenta, jednou typuji, že já tam mám, i po druhé, druhý tam mají a tak dále. Pořád takhle rozehrávají věci a už potom se to doma také u některých lidí projeví. Jsme šťastní, že tam soudruh Svoboda je, ať mu dá Pán Bůh zdraví 100 let. Ústřední výbor Komunistické strany Československa se sešel dne 27. května 1975 ve Vladislavském sále Pražského hradu, aby řešil situaci vzniklou dlouhodobým a vážným onemocněním člena předsednictva Ústředního výboru a prezidenta republiky, armádního generála Ludvíka Svobody. Ústřední výbor vysoce ocenil zásluhy prezidenta Ludvíka Svobody o československý stát a socialistickou společnost. Současně doporučil, aby do funkce hlavy státu byl navržen generální tajemník Ústředního výboru Komunistické strany Československa, soudruh Gustáv Husák. Slibujem na svou čest a svědomě vernost Československé socialistické republice a věci socialismu. On sa Rusov bál jak čert kríža. On sa bál urobiť akýkoľvek krok, ktorý by bol ako Ivana nahneval. V roku, keď Leonid Brežnev oslavuje svoje 70. narodeniny, odovzdal Gustáv Husák generálnemu tajomníkovi Ústredného výboru Komunistickej strany Sovietskeho zväzu najvyššie československé vyznamenanie, druhú zlatú hviezdu hrdinu Československej socialistickej republiky a rad Klementa Gottwalda. On byl jako člověk, normální. Nepřipouštěl si tobě na blízko. To co, já nevím. On byl osobnost, že jo. To je jedna věc. Řečník taky. Přitom řečník nejen tohle, ale výborný. Přitom dokázal přitom gestikulovat. To se shodovalo s jeho názorem. A tak dále. A pokud jiný, on byl společenský, dokázal se přizpůsobit s těmi lidmi, s kterými hovořil, a nikdy se nevyrošil. To je jeho veliké umění. Měl jste ho rád jako člověka? Byl jste ho brát jako šéfa? On byl seriózní. To, na čem jsme se dohodli, tak to splnil. A do věcí mých, tedy, jak se říká lidově, nekecal. Bohužel to, co jsme chtěli, tak se neuskutečnilo. Vítám zpět, občáček jmenuji. Děkuji. Já vás také rád poznám, pane inženýre, tak doufám, že jste si prohlédli už i reprezentační prostor. Výborně, tak tam se toho mnoho za stolik nezměnilo. A to je mimochodem velmi důležitá věc, aby
byla zachována určitá kontinuita. A já třeba, když se podívám na fotografie z doby prezidenta Husáka a vidím tabuli, třeba prostřenou nebo při nějakém jednání, tak ono se v celku nic nezměnilo. Já jsem zjistil jednu jedinou věc. Ten servis Mozr je stále stejný, ale v těch karafách tenkrát byl džus, dnes je v nich voda. A to je jediný rozdíl, který jsem zjistil. To není moc. Není. Tak on je ten hrad je hrozně konzervativní. Já myslím, že jste to sám zažil, že je to konzervativní instituce za jakéhokoliv režimu. Mm. Radě ministrů SSSR a soudru Leonidu Iliči Brežněvovi, kteří umožnili výcvik kosmonautů ze socialistických zemí ve Hvězdném městečku. Čas běžel a bohužel došlo k podobnému Chruščevovi jinýho ražení. To byl Gorbačov. Všichni jsme ho uvítali. No a to byli už nemocní lidi. V souvislosti s přestavbou, jež se odehrává v Sovětském svazu, Michail Gorbačov řekl, že tyto přeměny umožní skutečně rozvinout potenciál socialismu. Jde o to dodat socialistickému zřízení kvalitativně nový charakter. Přestavba měla prostřednictvím rozvoje demokracie podnítit všechny sociální skupiny k aktivitě, k upletnění a zrychlení sociálně-ekonomického rozvoje naší vlasti. A přispět také k obrodě všech sfér života. Jak známo, přestavba přišla ze Sovětského svazu. Ale podle mě to bylo navázání na politiku pražského jara. Sovětský svaz se dostal do období stagnace. To znamená, nefungovala ekonomika, lidi byli strašně otrávení, unavení tím vyčerpáváním státního rozpočtu směrem na obranu, nízkou životní úrovni. A Sovětský svaz postupně směřoval k těm představám Gorbačova, že základní problém Sovětského svazu je politika. To znamená, musíme udělat rychlé politické reformy a potom nějaké ty ekonomické. Já samozřejmě na prognostický ústav vzpomínám rád. Vždycky jsem tady kladně oceňoval postavu Valtra Komárka, byť jsme se s ním potom střetli a museli jsme se s ním střetnout při diskuzi o charakteru té polistopadové transformace našeho hospodářství. Nicméně on sehrál v tom prognostickém ústavu úžasnou roli. On se nebal a nezáviděl. Když mi přišlo pozvání na kongres matematických ekonomů na Massachusetts Institute of Technology do Bostonu v roce 1985, tak ve spousta jiných institucí ty starý šéfové, zasloužilí členové strany a tak dále, by vůbec si nenapadlo, že by mě měli dovolit mladému někam vyjet. Walter Komárek tak dlouho obíhal Akademii věd, až mě vyběhal, že jsem mohl na ten kongres jet.
nebál se opřít se politicky patrně o Lubomíra Štrougala. Já jsem v součásti těchto rátek nikdy tam nebyl. Prognosťák. No to je samozřejmě záhada. Fakt je, že jeho zřízení byla veliká Štrougalova stará idea. My přece musíme mít nějaký ústav, jaký má ten Bogomolov v Moskvě, ale současně samozřejmě KGB, jakým je zjistila, že bude tady takový ústav, tak se snažila do něj proniknout. A například Karel Diba, který byl v prognosťáku, mi to docela otevřeně řekl. To mi řekl, podívej, oni do nás se snažili strkat kde kdo, Američané a Sověti a tak dále. Problémem bylo jedno, že vždycky, když šlo o nový směr v naší společnosti, nebo řekl bych demokratický směr, tak se do toho vmísaly západní rozvědky a chtěli využít toho procesu ve svůj prospěch, změnit řízení, ovládnout, změnit třeba geopolitické podmínky. No a to taky vedlo ty naše představitelé k brzdění té přestavby, protože měli obavy právě z tohoto procesu. Proto docházelo také ke konfliktům a svým způsobem oni brzdili. No ale tím začalo rozpory, tlaky, nespokojenost. A to nejen mladé generace, inteligence, ale i členů komunistické strany. Vtedy aj bežní ľudia všetci brali, že to musí prísť z Moskvy všetko, čo tam má prísť, a z Moskvy to prišlo. A skôr ľudia začali mať pocit, že to naše vedenie politické nie je dostatočne naplňa tie výzvy, ktoré z Moskvy prichádzajú. Takže povedal by som, že tá dôvera sa stratila. A to je, to je ten problém. Že v roku 85, 86 a tak ďalej, vtedy tá dôvera ešte bola a v Československu mohla tá reforma prebehnúť iným spôsobom, ako prebehla. Ale my sme měli názor, že čím dřív vlastne budeme rozvíjet demokracii, čím dřív zapojíme všechny vrstvy do procesu, no tak tím otupíme i tu činnost západních rozvědek. Když Američané viděli, že mě vytlačili z ministerstva zahraničí, tak okamžitě mě kontaktovali, to byl pro ně bonbon. To byl velvyslancem William Luers tehdy a říkali, pane Sedlák, my jako bychom velice rádi, kdybyste vás mohli zvát takhle na obědy nebo tak. Já říkám, proč ne? Proč ne? Já budu dělat záznam, s tím doufám, počítáte? Jo, s tím počítáme, to je hotová věc. Ale teď mi řekněte, co já tam mám napsat, že všecko, co jsem s váma mluvil, a on mi řekl ten Luers, no tak co tam máte napsat? Tak si přečtete Time a Newsweek a tam z toho vytáhnete ty hlavní myšlenky. Oni byli velice jaksi nadšení, že mají kontakt, oni to zřejmě přeceňovali, že mám kontakt teda i na toho Štrougala, přeštrougala na Husáka. A Štrougal to věděl. Štrougal zajímalo, co já teda od těch Američanů to nosím. Já jsem nosil časopisy, oni každý týden se zastavovali u mýho bytu a vozili mi svoje ty tiskoviny například. Já jsem okrem Američanů nikdy nedal žádný tajný dokument. Já jsem si byl vědom toho, že přes ulici kamera STB a když by náhodou, co se nestalo, mě drapli u vchodu a prohlíželi mi aktovku a já tam měl tajný spis na dožití. Přitom největší ironie byla ta, že já jsem současně dělal záznamy i pro svého známého sovětského radu. Z iniciativy generálního tajemníka Ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu se 11. a 12. října 1986 uskutečnilo v islandské metropoli Reykjavíku další sovětsko-americké setkání na nejvyšší úrovni. Na závěr charakterizoval sovětský státník setkání jako mimořádně důležité. Řekl, že sovětská strana přivezla celou řadu významných návrhů. Šlo zejména o návrh snížit o 50% stav strategických zbraní. Já jsem třeba věděl na těch funkcích velitele armády, bych vám mohl vykládat, kde byly uloženy jaderné zbraně. Ale přístup jsme my k ním neměli, ale
Když jsem jako velitel první armády zavolal velitele střední skupiny vojsk, shodou okolností spolužák z Vojenské akademie generálního štábu jmení Vorošilova, tak jsem říkal, hle, jdu se podívat na ty jaderné zbraně. No, tohle to, já musím, volej kam chceš. Já mám právo na to, abych zkontroloval, v jakém stavu to je. Tak to zařídil, během dvou dnů jsem se objevil, no, zkontroloval jsem si, kde to je uloženo a tak dále. A věděl jsem, že po takových určitých, najednou byli třeba během půl roku odsunutý. Ne kvůli nějakému Vackovi, ale kvůli tomu, že třeba to napětí na té státní hranici, nebo celkově to napětí trochu schladlo a tak dále, no. V 87. roce Strougal udělal teda ten otevřený obrat směrem ke Gorbačovovi. Pak Gorbačov byl pozván do Prahy. Strougal doufal, že Gorbačov ho prosadí do funkce šéfa strany. Jenomže on to pak Gorbačov vysvětloval. Prosím vás, uvědomte si, když já jsem přišel na to politbyro, tak kromě celotky a toho kapka nebo koho ještě, celé to politbyro prostě bylo s tím Bilakem. Někdo si myslí, Gorbačov prosadil generálním tajemníkem Jakeše. Ne, mě navrhli soudruzi tady, od nás. Gorbačov o tom nerozhodoval prostě. My jsme o tom rozhodovali. Vedení naše, kdo tím bude. Tam byly jiný návrhy, jiný úvahy a tak dále, a tak dále. U něho byly neplachý odnošení s Jakešem. Понятно bylo, že pokolení Гусака для него выглядело как почти как те коллеги Брежнева, которые были у него в собственной стране, то есть олицетворением прошлого и консервативных сил. Но он не хотел пробовать ускорять события извне. И может быть, в этом была одна из его политических ошибок. А я еще сам чекал, человек приедет к нам на Словенско, Горбачев, а и пришел. A tu proběhala beseda, zprevázal ho, měl Jakeš, byl tam Husák, byl tam Lenard, já svůj češťan předsednictva a tak dále. Když skončil příhovor, Gorbačov pohárom šel za Jakešom a povedal, Nazarov je Miloš. Já nevím, že jsem mal tušení, alebo čo také, o mě hodím do prde, tak to, co musím povedať. Veď on ho má vyhľadnutého. Tak keď Husák bol vycúvaný z orgánu a mal on náradík niekto, bol to Jakeš, ktorého navrhol Adamec. To sa bol dôvod aj pre mňa. Nemá to budúcnosti. A z toho dedukovali mnozí, no to je proste kandidát Gorbačova. Jo. A tak dál. Ja nevím, jaký Gorbačov... Asi to podpořil nakonec, asi to podpořil. No. No a samozřejmě to zvolení, bych řekl, nebylo jednoduchý. Soudruh Gustáv Husák požádal o uvolnění z funkce generálního tajemníka a člena sekretariátu Ústředního výboru Komunistické strany Československa. Uvedl, že jeho žádost jednomyslně doporučilo předsednictvo Ústředního výboru strany. Navrhl jménem svým a jménem předsednictva UVKSČ, aby do této funkce byl zvolen člen předsednictva a tajemník Ústředního výboru Komunistické strany Československa, soudruh Miloš Jakeš. Já sám jsem dost, by som ťažko prijal určité personální změny, které se dělaly, které nenasvědčovaly tomu, že by ty figury... na tej šachovnici boli stále kvalitnejšie a kvalitnejšie. Neniesol som úplne s radosťou odchod Štrougala treba z politiky, odchod Chňoubka z politiky, alebo odchod Vajnara z politiky. Považoval som ich za veľmi schopných ľudí, a ktorí sa nezaťažovali príliš tou minulosťou až tak. A ktorí ešte mali potenciál
přispět k rozvoji té společnosti. Ale byli tam takoví, kteří si oni mysleli, že budou těmi generálními tajemníky. No ty samozřejmě dělali potíže. Potíže mi dělali. Potíže třeba v tom, že začali drolit to vedení strany. A to byl? No třeba Štrougal se vzdal funkce předsedy vlády. A člena předsednictva ústředního výboru. Odešel prostě do civilu si, že jo, byl členem UV dál, zúčastňoval se zasedání UV a tak dál. Bilak, tak nenáviděli se se Štrougalem, že Bilak posílal každý týden do nemocnice, když tam byl Štrougal z operací tlustého střeva, zda už nenatáhne Bačkory. A samozřejmě tak, jak Bilak nenáviděl Štrougala, tak Štrougal nenáviděl Bilaka. A když za Štrougalem přišel Karel Hofmann z Politbyra a řekl mu, Luboši, ty musíš odejít z Politbyra. On řekl, odejdu, ale přede mnou musí odejít Bilak. A to si vynutil. Vy jste byl i za Husákem, aby otevřel otázku odsunu sovětských vojsk. V tom 87. Řekli přijde k nám, že zřejmě bude příležitost o té otázce minimálně hovořit. A když jsem u Husáka byl a hovořil mu, že když přijde jako nový člověk a chce aj prorazit doma i mezinárodně, je zřejmě na tuto otázku bude reagovat novým způsobem. Husák hovorí, jaj, to by bylo výborné, kdyby se to podarilo. Já hovorím, no, však ty mu tam tu otázku podhoď nějakou tam diskusi. Té diskusí prezidentstvo malo být jako stretnutí s Gorbačovom. Jsme čekali. Přišel a překvapil jsem se, že přijde do krajiny, kterou mají oni obsadenou a ani slovom se o tom nezmění. Čili má jsem ten pocit, že on se cítí, že je v nějaké už jich provincii. A Husák tak nemal tu odvahu, aby to urobil. Hoci já jsem mu ubezpečoval, Štrougal, já budeme určitě tě držet. A když to takto vidí i jiní váhaví, tak aj ty se zřejmě postupně k tomu připojá. Nebude to tak, že budeš izolovaný. To by mi zlomilo krk. To by mohl dánuť, ako by to dopadlo. Myslím si, dost si myslím, že strašně veľa záleželo právě na tom prehodnotení toho roku 68. Že to bylo kvázi ťažko priestrelné v týchto pomeroch. Dokonca si myslím, že už aj keď bol Gorbačov naklonený tomu, aby by prijali takéto prehodnotenie, takže ešte vtedy bol čas určitě a nebol využitý. Потому что, я помню, мы с ним обсуждали эту ситуацию, и не только я, но и другие люди из его окружения, Яковлев, Шахназаров, Черняев, говорили о том, что, может быть, ему нужно более решительно выступить с осуждением советской политики в 68 году по отношению к Чехословакии. Но он говорил, что это дело все-таки внутреннее для самих чехословацких друзей, как он говорил. Ну, наш аргумент был такой, что это нельзя рассматривать как чисто внутреннюю проблему, потому что события 68 года не были внутренней проблемой для Чехословакии. Советская роль была определяющей тогда, и значит... И 20 лет спустя роль Советского Союза в том, чтобы дать новую оценку этим событиям, очень важна. В конце концов, он с этим согласился. В том році 87, коли се праве нахиловал тен запас о то, kdo vlastně se dostane do vedení strany a jestli se podaří odstranit ty ultrakonzervativce, tak tehdy jsem
měl možnost odjet do Moskvy na nějaké setkání Týden českého filmu a tam byl Karen Šachnazarov, režisér. Jeho otec byl velmi blízkým poradcem Gorbačova přes otázky východní Evropy. A já jsem tehdy požádal, jestli bych se nemohl vlastně s tím jeho otcem sejít. K té schůzce teda došlo v hotelu Oktyabrskaya, což byl stranický hotel. Já jsem se tam velmi jaksi zasazoval o to, aby lidé jako Jakeš, aby pokud možno odešli z toho vedení, že to je cesta k nějakému nastoupení podobného kurzu, jaký probíhal v Sovětském svazu. Zdálo se mi, že Šachnazarov víceméně spíš se věnuje jídlu a spíš se mě ptá pak na filmy, než aby ho tato moje intervence zajímala. A pak se mi náhle zeptal, jaký by byl názor jaksi převážné většiny lidí tady, kdyby do nějaké významné politické funkce byl uveden Václav Havel. Pravda je, že jsem se z toho vylekal, trochu jsem to považoval za provokaci. Tak já jsem si myslel, že jaksi v rámci nějakého reformního kurzu Šachnazarov myslí třeba na to, že by se Václav Havel stal ministrem kultury, což jsem říkal, že určitě v rámci jako nějakého usmíření toho politického vývoje. Takže by to jaksi bylo dobrým ventilem té tenze, která ve společnosti vznikala. Netušil jsem, že oni mysleli něco jiného, že už vlastně v to setkání potom Bush-Gorbačov, takže tam došlo k dohodě o předání těch východních satelitů, jaksi uvolnění toho sovětského protektorátu a vlastně předání té moci jiným strukturám, než byly struktury tehdy komunistické strany. Se na mě obrátili s prostřednictvím jednoho mýho bývalého kolegy divadelníci z Chebu, kde nastudovali Konec masopustu od Topola a v Plzni to zatrhli krajský výbor partaje. A jestli by se s tím nedalo něco udělat, no tak já jsem neměl tenkrát tu moc. Tak jsem šel za Millerem, to byla taky pro mě přízračná scéna. On svačil nějaký, já nevím, jestli to byl vovar nebo pečený koleno nebo něco takového masa a měl, on tam, měl tam schovanou vždycky takhle flašku Johnnyho Walkera, on pil Johnnyho Walkera, měl ve sklenici, takhle dali ty whisky a jak žvejka, tak se toho whisky vzali. Já jsem mu říkal, já jsem přeju ti dobrou chuť a omlouvám se, že tě takhle ruším při jídle. A to dobrý, to jako, jak to máš na srdci. A já jsem říkal, ale donesla se ke mně takováhle věc, jako, no. A on říkal, no a co, jako co bys rád? A já jsem říkal, no ale prosím tebe, jdu tě na to upozornit, ne, jsi vedoucí udělení. Teď to je úplně absurdní. V době přestavby a glasnosti, a když furt říkáme, jak si každý píše kádrový posudek sám a jak to chce nový přístupy a tak dále, tak vy tady, teda ta Plzeň, prostě napřed to povolí, že lidi musela schválit dramaturgický plán a teďka tři neděle před premiérou, nebo kdy jim to zakáže, když to bude zase v ostudy, z Chebu je to přes hranice 20 kilometrů, to bude zítra, nebo až se to prolákne, až si postěžujou někde, jak to bude ve stopná svobodná Evropa. Oni si zatím postěžovali jenom mě, protože se s nima znám, no, tak jako nedalo by se s tím něco udělat. A on chvíli přemýšlel, on říkal, moment, se žvejkal to sousto, vzal telefon, vytočil západočeské kávé parté v Plzni, že jo, ideologického tajemníka, říká mu, prosím tě, co to, a ten jako posítil to na hlasy tady odpole, říká, no tady Miller, a on říká, zdravím tě, soudruhu vedoucí, co pro tebe můžu dělat, on říká, no můžeš mi vysvětlit, co to tam děláte za bordel, jako, vy napřed v tom Chebu povolíte tohoto pola, a teďka, když už to všichni vědí, tak to budete zakazovat. No to, čím myslíte, jo? A takhle nějak ho prostě sprcal, jak financ kozu. A on říkal, ježiš, no tak jestli myslíš, no tak to jako my to změníme. A on říkal, no to už je sice skoro pozdě, ale tak to udělejte, no.
Já jsem se rozhodl v lednu 89 zúčastnit to shromáždění na Václavské náměstí, protože předtím ministerstvo vnitra dalo informaci straně nebo ústřednímu výboru, že se sejdou v lednu pankáči z celé republiky a několik studentů pražských vysokých škol. Tak říkám, já bych rád viděl ty pankáče, proto jsem se rozhodl jet a požadoval jsem, aby se mnou na Václavské náměstí šel generální prokurátor, minister vnitra federace a České republiky. Tak jsme viděli ty davy a viděli jsme, že to nejsou žádný pankáči, ale že to jsou studenti a občané a obrovský masový účastí a nekřičeli proti socialismu, ale mluvčeli proti straně a proti praktikám strany. Viděli jsme samozřejmě i zásah o použití obyšků, vodní děla, použití psů. To byl otřesný pohled. Já jsem se ptal ministru, kdo dal příkaz tomu, kdo se na to bude odpovídat. Ani jeden ministr se k tomu nehlásil, říkal, to není od nás. Na území Prahy nese odpovědnost Praha, pražské orgány, tak ty by se měli zodpovídat. No a řekli jsme si taky potom v sedě, že to je, řekl bych, rozhodující shromáždění, které ukazuje, že je potřeba udělat změny. Mě si tehdy pozval tajemník městského výboru Štěpán. Já jsem se ho snažil přesvědčit, že někdo vlastně z toho vedení komunistické strany musí být ten, kdo se nezaplete do potlačování těch demonstrací. Zdálo se mi, v čem jsem se tedy velmi mýlil, že Štěpán díky tomu, že vlastně nebyl přímo namočen do toho vývoje po roce 68, takže se od toho mohl distancovat. Takže se mu tehdy přinesl takový návrh, že vlastně by se ta vyloučení ze strany měla asi považovat za neplatná a že by bylo dobré, kdyby on se na tom podílel. Zatímco Štěpán se postavil naopak v naději, že bude příští sjezd strany, tak byl snad domluven s Jakešem, že Jakeš mu předá funkci generálního tajemníka, tak on naopak držel velice jaksi tvrdou linii. A během toho asi půl nebo tři čtvrtě hodiny, co jsem u něj seděl v kanceláři, tak na červený telefon mu volali snad čtyřikrát z Moskvy a on byl velice podrážděný na ty telefonáty. Pak jednou praštil s tím telefonem a říkal, no když jsou tak chytrý, jak to máme řešit, tak ať přijedou a řešej si to tady sami. Já osobně jsem počítal, jakože vážný kandidát po mně, chtěl jsem odejít na sjezdu, je Štěpán. Byl rozhodnej, uměl řeči, měl za sebou éru práce Mezinárodním svazu studenta jako předseda Mezinárodního svazu studentů. Uměl vystupovat, ale neuměl čekat, poněvadž tu vyvstal soupeř Adamec, který se na to tlačil. A taky ty Sověti přišli ho přesvědčovat, aby podpořil na funkci za mě generálním tajemníkem Adamce. Samozřejmě, že je vyhnal. Podle mě největším nepřítelem byl a odpůrcem byl Miroslav Štěpán. Jakmile začala společenská přestavba, tak se mnoho skupin začalo připravovat na převzetí moci. S jedním z takových velkých skupin právě byla mládežnická organizace a Miroslav Štěpán. Zájmy byly na předsednictvu federální vlády, kde byl předsedou vlády Vladimír Adamec. Samozřejmě, že určitý zájmy mohl mít i Jakeš, jo. No a my jsme přišli s programem po lednových událostech, s kterým nikdo nepočítal. Ta jednota byla oslabena. No a došlo až k tomu,
že se tam vytvořila skupina lidí, která vyslovovala nespokojenost s rychlostí uvádění té přestavby do života. Ve straně vznikla, že je to pomalý. Hlavním jejím organizátorem to byl můj největší životní omyl, že jsem prosadil Hegenbarta na funkci vedoucího oddělení ústředního výboru strany. Můj životní omyl. Po těch januárových událostiach, vtedy z iniciativy Rudolfa Hegenbarta, vznikl jakýsi dokument, jakýsi memorandum, kde jsem teda mal tu čest být účastný té skupiny pracovnej. No a jedna z základných otázok, která tam byla uvažovaná, byla prehodnotení roku 68. Dôsledkov roku 68. No, malo to potom nadväznosť takú, že keď som bol v Moskve asi v polovici roku 89, tak som túto otázku svojmu kolegovi, čiže prvému námestníkovi predsedu KGB, priamo položil. Či ako by sa postavili k tomu, keby sme požiadali o odchod sovietských vojsk. No a na to by on vtedy odpovedal, že to je vaša vec. To je ich také tradičné vyjadrenie, ale myslel to vážne. Myslel to vážne, že teda pokiaľ cítime potrebu alebo možnosť, i keď to nebolo vôbec jednoduché, lebo tá situácia v roku 88-89 sa nezlepšovala medzinárodne politická, skôr naopak. To boli tie rakety stredného doletu. Sice bola zmluva v Washingtone z roku 87, ale nič menej vtedy už boli na oboch stranách, sa zbrojilo veselo. Když som ja mluvil s Gorbačovem o tom a říká mu Sergej Michaljovič, my ty vojska nepotřebujem tam. Prostě nám by udělalo dobře, kdyby odešli. To se psal rok 89. On mi říká na to, Miloš, ty tam nejsou kvůli vám. Až odejdou Amerikánci ze západního Německa, odejdeme od vás. V květnu dopisovatel, myslím, Boris Fojerov, jak se jmenoval, z Vizky, mě navštívil. Jestli bych neudělal pro Zvistí takový rozhovor o společenské přestavbě a takový článek. No tak, proč ne? Pokud jste někdy se sešel s Hegenbartem, tak Hegenbart takový článek nikdy nenapsal. Hegenbart byl prostá duše. A pokud si najdete, tuším, že to bylo nějak se sklonku roku 89 nebo už začátku roku 90, tak dal tehdy Mladé frontě interview a tam můžete posoudit, jestli inteligence toho člověka byla srovnatelná jaksi s tím, co psal v Izvěstí. Vrátil jsem se do práce někdy v srpnu, pod dovolené, a studuju, řekl bych, přehled tisku z poslední doby a tam najednou v jedné informaci bylo, že vedle Tomáška moje jméno a že jsem se přihlásil k přestavbě a že v pozadí vedení strany vznikla nějaká skupina, jo, která chce všechno změnit. No a dobrý, volal mě Lorenz, říká, že taky s tím souhlasím. Ale na pracovištích ústředního výboru obrovský dusno. Jo? Zle, co jsem si to dovolil, že to nebylo schválený předsednictvo. Pravdou je, já jsem to nedával ke schválení předsednictvu. Zřejmě si mysleli, že i ten článek můj, nebo ten rozhovor, že to je jako, abych se ujal u sovětského vedení, jak když projevil touhu pomoci, jo, tak to takhle asi bral. A Štěpán šel samozřejmě proti mně. On lhal, profesionálně uměl lhát. Jo. Jeden umělec mi říkal, hele, on publikoval nějaký články, ten Hegenbart v Moskvě, a to je
To je určitě, to je proreformní člověk a bude dosazený na místo generálního tajemníka. A bylo by dobrý, my bychom chtěli uspořádat takové setkání, tak 5 lidí u nás v bytě s ním, kde bychom mu řekli ty názory, jaké máme. No tak já jsem na to setkání šel. Pravda je, že po 10 minutách bylo zřejmé, když mluvil, že ten člověk vůbec není reformní, že je tu prostě standardní bafuňář, který tam akorát jed ty chlebíčky a byl nějaký šnaps, který mu tam majitel bytu nabídl. A on říkal, že jaksi velmi proreformní je Miloš Jakeš, ale že si připadá takový opuštěný a že by potřeboval třeba, aby nějaká delegace umělců k němu šla a vyjádřila mu důvěru. A já jsem mu tehdy říkal, prosím vás, k tomu, aby došlo k opuštění té tenze, která je ve společnosti a těch kruzích, především intelektuálních, je, že musíte okamžitě propustit z vězení toho Havla. To nemůžete držet ve vězení, protože jak si lidé k němu vzhlížejí jako k Rašínovi a jako ke Kramářovi, když se 16, když byli před procesem ve Vídni. Takže ho musíte prostě pustit. No to ten Hegenbart, to se mi zdálo, že jsou velmi hořký ty chlebíčky najednou. A jak ho potěšilo, když jiný umělec říkal, prosím tě, Rudo, oni se vyrábějí na Moravě nějaký zvláštní ledničky s mrazákem, já ji v Praze nemůžu sehnat. Nebo bys mi sehnat. A ten Hegenbart úplně opřál a říkal, no to vyžití se ženu, hele, zavolej mi, hned mi zavolej po neděli a já ti... A vlastně bylo z toho jasný, že ten Hegenbart nositelem ničeho není. Telefon mě volá generální tajemník. Říká, abych vyřídil vedení ministerstva vnitra, aby dále nezatýkali nebo nevyšetřili Václava Havla a další činitele opozičního hnutí. Tak já jsem to zavolal šéfům vnitra a oni se strašně divili. Ptali se mě, no a to je pravda? Já říkám, je to pravda. No tak to byla obrovská bomba. No a jak se to takhle rozneslo potom, tak všichni říkali, no tak to je dohoda Jakeš s Havlem. To je dohoda strany z opozicí. Šlágrem kola bylo, takže bude Havel využít pro funkci ministra kultury, jak Jakeš, tak Ladislava Ramez, že ho zapojí. No a někteří říkali depak, to je daleko hlubší dohoda. Havel bude daleko výš. Takže tam byl takový velký zvrat, řekl bych, že poprvé, kdy generální tajemník se přihlásil pozitivně k Václavu Havlovi. Nebylo to tam, bych řekl tak, že všichni souhlasili a nic nedělali a tak dál. Chtěli se toho Gorbačova zbavit. A proto byl požádán Štěpán, aby objel všechny evropské socialistické země pro mimosovětský svaz, samozřejmě, a přesvědčil je, aby se zúčastnili oslav 40. výročí vzniku NDR v září. Oni přijeli všichni do toho Berlína. Teď skončí ta slavnostní část, ta má následovat recepce. Teď se to vyhrne ven a ty tajemníci generální se vrhnou ke mně a říkají mi, tovaryš Jakeš, kdy bude střeč s tovaryšem Gorbačovou? Já odevřel hubu a říkám, jaká střeča? Teď jsem pochopil, že se něco stalo, co se stát nemělo. Ten Štěpán to všem řekl jen mě. A já měl vlastně být iniciátorem toho. Vy mi dnes, kdo to v tom Sovětském svazu byl, patřili potom někteří z nich k
té gardě, která chtěla s těmi tanky obsadit tu Moskvu a zvrátit to. On to spojoval, bych řekl, s možností svého vzestupu politického, jako když tuto službu vykoná, že? Poněvadž ti tajemníci vlastně měli říct tomu Gorbačovovi, kamaráde, a dost. Dál s tebou nejdem takovouhle cestou. A to měli využít ti v tom Sovětském svazu, ti nespokojení, a dát mu jako červenou. Že možná tady existovaly dvě skupiny, které byly připraveny nějak převzít moc. Jedna byly disidenti v napojení na tu šedou zónu, kde se pohyboval ten prognostický ústav. A druhá byly asi ty různé rozvědky, kde byly prostě chytří lidé, a kteří taky měli tu výhodu, že znali to zahraničí spolu s lidmi, kteří pracovali v oblasti zahraničního obchodu a mohli cestovat. Mimochodem, mezi ně typickým představitelem je Andrej Babiš. Když víte, jak je politická elita v vaší zemi závislá na rozhodnutích Moskvy, že všechna strategická rozhodnutí, velká významná politická rozhodnutí se dělají v Moskvě, tak vidíte, že vám narůstá, obrovsky vám narůstá bezradnost v tom českém politickém vedení. Takže pro mě víceméně hned první měsíce po nástupu ta situace byla poměrně jasná. Absolutní rozklad politický, a teď šlo o to, jestli poteče krev nebo nepoteče. V těch listopadových dnech to bylo poměrně hektický, protože my jsme měli zprávu jako pracovníci aparátu o tom, že se něco má stát nebo stane už předem. A myslím, že to bylo v pátek ráno, jsme dostali pokyn, aby jsme varovali svoje ty nomenklaturní kádry, aby rozmluvili svým dětem a mladým zaměstnancům chodit na tu demonstraci, že tam může dojít jako k nepříjemným událostem. Jo. My jsme s tím nepočítali, my jsme jim řekli, že v žádným případě nesmí dojít k zásahu proti studentům a proti tomu průvodu. V žádným případě. Jedině, kdyby se začalo rabovat ve městě a rozbíjet výklady. Celý týden jsem se musel věnovat delegaci Komunistické strany Sovětského svazu v čele s mým partnerem. A skončili jsme 17. listopadu. Poobědvali jsme a po obědě potom se delegací rozloučil. Byl jsem strašně unavený z toho a tak říkám, jedu domů. Za celý týden nikdo ode mě nic nechtěl, nikdo mě neinformoval o čím. Pouze jsem se zastavil na oddělení a ten doktor Kružík říkal, že bude mít službu. Já jsem mu doporučil pouze, aby se do ničeho nemíchal. A pokud se něco stane, ať mě zavolá domů. Já jsem doma, měl řemeslníky, stavěli jsme tady vzadu takový objekt na nářadí. Tak opravdu jsem se nezajímal. Je přesně 16 hodin a v tuto chvíli se tady v univerzitním areálu v Praze na Albertově scházejí účastníci letošního studentského pochodu, který se koná u příležitosti Mezinárodního dne studentstva a také u příležitosti tragických událostí 17. listopadu 1939. Studenti zahájili své, jak sami uvedli, pietní shromáždění zpěvem studentské hymny. Setkání uspořádala Městská vysokoškolská rada spolu se svazáckými organizacemi a s neorganizovanými studenty. Celé akce se zúčastnili také studenti a občané, kteří zneužili masové události i k protisocialistickým vystoupením. Já jsem se dověděl na Orlíku o tom, kdy mi volal prostě ten Lorenz a řekl mi, že odjíždí do Bratislavy, že tam to skončilo. Sice došlo k tam takovým běžným šarvátkám, je to všechno v pořádku, je to dobrý.
A teprve v dalším jsem se dověděl prostě, že tam došlo k zranění lidí a tak dál a tak dál. Pak jsem volal dál toho Prokopce, volal jsem, prosím tě, okamžitě ze všech nemocnic mi dej zprávu, kolik tam je raněných lidí v důsledku toho. Jsem okamžitě svolal předsednictvo strany na druhý den. Co se dělo v Praze, já absolutně nevím, já se u toho nebyl. V podvečer skutečně volal doktor Kružník a říká, že všech skončilo ten provoz studentů bez podstatných nějakých problémů a že odjíždí také domů do Brna. Tím to pro mě skončilo. Pak tu v pondělí potom řekl, že viděl, jako doprovází auto až za Prahu benzínový pumpě a tam se vrátil a jel domů. A potom začaly ty průstřely. Tak Štěpán odjel po tom zásahu. On tu byl, když ten zásah byl. A po něm odjel za matkou normálně. Tak prostě to, všechno to bylo takový neuvěřitelný, bych řekl. Naprostá deskomunikace. Nic neexistovalo. Poněvadž to řídila ta státní bezpečnost. Naplánovali si to, jak to bude. No a v neděli ráno jsem se dověděl, že v Praze byl velký masakr. Že mi to zkazuje generál Lorenz. Tak to byl obrovský překvapení. No a jsem říkal, no nezbývá nic, než asi odjel do Prahy. Tak odjel jsem do Prahy. No a šel jsem přímo do kanceláře generálního tajemníka. V jeho kanceláři seděl u televize on a Josef Lenart. Dozvěděl jsem se, že zasedalo předsednictvo. Jindy mě k takovým problémům zvali, tentokrát mě nepozvali, mě o tom nevěděl. Zeptal jsem se jich, co se vlastně stalo. Nikdo mě neodpověděl z nich. Tak jsem šel pryč a služba, která tam byla u vchodu, tak mě říká, že neví taky podstatně, ale že zemřel nějaký šmít. Jo, studiš mi. No, já jsem odjel do pražského bytu a už jsem se o nic nezajímal. Říkám, počkáme na pondělí. Blíže k Fámě, jaká byla? Rozhlasová stanice Hlas Ameriky ji předala ve svém vysílání v této podobě. Při zákroku pořádkových jednotek 17. listopadu 1989 byl těžce zraněn student Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy Praha Martin Šmíd, který na následky zranění zemřel v nemocnici na Františku 18. listopadu 1989. Po Praze se dokonce objevila úmrtní oznámení s jménem Martina Šmída a označením školy, tedy Matematicko-fyzikální fakulty. Jak to bylo s tím agentem STB Zivčákem, ale s mrtvým studentem Šmídem? Co řekl ten Šmíd? Jo. Řekl, ano, já jsem to měl za úkol, já jsem byl příslušníkem státní bezpečnosti, měl jsem za úkol dělat toho mrtvýho, jo. Měl jsem v kapse pas prostě do Sovětského svazu a letenku, abych, kdybych měl potíže, abych okamžitě odlít odtud. No jsme měli rozdělený, my jako estebáci, jsme měli rozdělený průvod na jednotlivé úseky a v každém tom úseku jsme dávali signál k heslům, který se mají řvát a prostě organizovali, bych řekl, ten průvod. A dovedli ten průvod na tu národní třídu. To všechno organizoval generál Lorenz, Hegenbart a státní bezpečnost. Moje zkušenost je, že když se ti rozkládá, skutečně rozkládá společnost, tak se ti rozkládají i silové složky. Že to musí nutně na ně mít dopad. To znamená, najednou tu nemáš jednu státní bezpečnost, ale několik státních bezpečností. Oni přemýšlí, za koho se zařadit, mají různé představy, jak z té brindy se dostat a ty skupiny jdou v podstatě proti sobě. Smysl toho boje na té národní třídě, toho prostě nasazení toho mrtvého studenta, byla vyburcovat veřejnost a dostat ji do ulic. To byl smysl, jo. Aby prostě v těch ulicích to mohli rozehrát. A ne oni, ale státní bezpečnost rozehrát. S tím studentem, teď ty komunisti řvali v parlamentě, bijou naše děti, tam ty žensky křičely, ty komunistky a tak dál, když jsme tam
projednávali jiné otázky, že no tak prostě ta společnost se dostala do pohybu a pak už bylo těžké nějakým způsobem zastavit. Samozřejmě, že existovaly nějaké scénáře. Samotný 17. listopad. Někdo musel rozhodnout přece, že ten průvod půjde na Národní třídu. Kdyby zablokovali vchod na Národní třídu, bezpečnost, tak ty děcka jdou do Hamburku. A nikomu to nevadí. Podle Vltavy až do Hamburku. Někdo je zavedl na Národní třídu, uspořádal tam to, co uspořádal a vytvořili symbol. A ten symbol, podle mého názoru, byl scénář k malým změnám. Jenže ty chlapi už netušili, jak ta společnost je rozložená a ten malý scénář se stal součástí mnohem většího scénáře. V pondělí ráno přijdu do práce a najednou jsem se dověděl, že střed na Národní třídě jsem řídil já, že jsem ho naplánoval, to organizoval. Já jsem byl jak úplně nešťastný, co se to děje. Ta zpráva, že já jsem řídil Národní třídu, se rozletěla do celé republiky, včetně doma. Všichni doma věděli, že já jsem se pral na Národní třídě. Přitom já jsem tam absolutně nebyl, neměl s nimi společného. Takže já jsem byl přesvědčený, že Národní třída je věcí pražských svazáků a městského výboru strany a že to vlastně zorganizovali vůči nejen proti Jakešovi, ale i proti mně a že mě tam chtěli ponořit. Nezapomeňte, měla to sovětská vojska, byli tu sovětští poradci na ministerstvu vnitra, v armádě, takže ten tvrdý zásah byl klidně možný. S tím samozřejmě, že by vsadili na to, že když dojde k tvrdému zásahu tady, že to ovlivní situaci v Moskvě. Kdyby to tu situaci v Moskvě neovlivnilo, tak u nás ten zásah byl samozřejmě zbytečný, akorát by tekla krev. Nebáli jste se zásahu sovětské ambasády do vaší práce na úřadu vlády? My jsme byli schopni stáhnout třeba známí z Moskvy. Známí, kteří měli přímá napojení na stranické i státní orgány v Moskvě a obejít tím ambasádu. To jsme taky udělali, ale ti emisaři, kteří sem přišli, tak první, co po mně chtěli, zařídit vstup do občanského fóra. A druhé, co by řekli, že mají přísný zákaz do dění u nás zasahovat. No a v listopadu najednou se u mě objevili dva lidé ze sovětského velvyslanectví a začali mi vyprávět věci, které opravdu jako byly s podivem. A jsem říkal, proč mi to říkáte? No, protože, proč to nejdete říct do Letrny magiky? Co vám konkrétně řekl? Že je to vzkaz od politběra sovětského, že souhlasí s tím, aby byla z ústavy vyjmuta role, vedoucí role strany tady, že souhlasí s tím, aby vznikla vláda národní jednoty, že jako můžou být ta opozice přijata do vlády, ale že mají podmínku, že nebudou žádné protisovětské excesy, že nebudou žádné pronásledování komunistů a tak dále a že to všechno bude vřízeno do schůzky Gorbačova s Bushem na Maltě. Nemyslím, že bych teď měl analyzovat všechno období a etapy rozvoje událostí v Československu, protože je tu Pražské jaro, které já osobně, a nejenom já, ale i sovětské vedení a myslím mnozí, přijímáme plně, protože tehdy se jednalo o demokratizaci, obnovu společnosti, humanizaci. To, co bylo správné tehdy a je neméně aktuální i dnes. A ještě takovou doušku řekli, no, on sice Jakeš tady pozval lidové milice do Prahy, aby zasáhli, ale sovětské vedení rozhodlo, že Jakešovi to nedovolí. A kdyby neposlechl, tak proti těm milicím, nebo kdyby vystoupila československá armáda, tak proti těm zasáhne sovětská skupina středních vojsk. A když jsme ji zastavit chtěli, nějak tedy ukázat, že máme možnost zastavit ji a pacifikovat mnohé věci, to bylo pozvání lidových milicí do Prahy,
No tak oni to zesabotovali. Praha, městský výbor Praze to zesabotoval. Odmítl je přijat, ty lidový milice. Požádal prostě, on trval na tom, aby zmizli z Prahy. Ani na situaci v Praze nemáte názor? Mám. Tak nám řekněte. Můj názor je na to takový, že ten nepořádek by neměli dělat. Prostě pořádek by měli dělat lidi rozumní a ne študáci, kteří mají moc malé zkušenosti, aby takový pořádek mohli dělat. A ten, ta akce, co tady byla, o tom nemůžu nic říct, protože jsem tady nebyl, ale byl jsem v akci v 69. A jestli mě někdo napadne, tak se bráním. Oni byli napadli, tak se bránili, ti policajti. K radosti všech nepřátel socialismu a pokoření odjeli milicionáři zpátky do svých krajů a do svých továren. Bylo to, bych řekl, ponižující. Jakým způsobem Moskva ovlivnila ty události v roce 89, jestli dali pokyn, aby ta armáda nezasáhla, ta sovětská? No, na to vám já neodpovím, protože samozřejmě Moskva do těch událostí velmi výrazně, dokonce zásadně zasáhla už tím, že ten prostor středoevropský vyprázdnila. Že se vzdala těch ambicí, které do té doby vlastně mala. No, tak tím, že toto byla zásadná otázka. Vím, že někteří lidé tvrdí, že byl nějaký signál daný, že keby teda naša armáda třeba nebo vnútro zasiahli, takže oni mají dostatok prostředků, aby teda tomu zabránili. Já jsem u toho nebyl. Je to informace, kterou mám z druhé nebo třetí ruky a ty je ťažké komentovat, ani by som ich komentovat nechcel. Z mojich rozhovorů, které jsem mal s představitelem KGB, generálem Voskobojníkovým v Prahe, lebo s představitelmi armády našej, lebo z vojenské kontrarozvědky, která mi podléhala v tom čase, nič také nevyplývalo. Nič také nevyplývalo. Čiže možné to je, ale já o tom nevím. A vím přímo o telefonátu jednoho z těch emisarů do centrály do Moskvy, kde dával nějaké návrhy, seřvali ho do ničeho nemluvit. Do ničeho. Takže my jsme byli, tak říkajíc, Moskvou hozený absolutně přes palbu. A teď to vedení stranického státní, které bylo zvyklé poslouchat ty zásadní příkazy z Moskvy, najednou nevědělo, co dělat. Takže jediný, kdo přebíral iniciativu, byl Ladislav Adamec. Já to povím tak natvrdo. Nie velké tanky a letadla, ale v podstatě to občanské fórum v čase vzniku mohlo být pozatýkané, pozavírané bez malou policajnou akciou. Malou policajnou akciou. A nestalo se to. Nestalo se to proto, protože bol potřebný partner na rokovanie. Bol potrebný partner, keďže bolo úplne jasné, že tie zmeny musia nastať nejaké, veď my sme boli už poslední pred Rumunskom. Už nastali v Maďarsku, nastali v Polsku, nastali v NDR, museli nastať. Čiže už nešlo o to, kdo bude na čele tých zmien, ale akým spôsobom to všetko prebehne. A akým spôsobom to prebehne bez obrovské záťaže celé budoucnosti národa. Takže proto vím, že mi to mají za zlé některý ľudia, že teda jsem toho 18. už v podstatě tomu náčelníkovi správy kontrarozvědky, hlavní správy kontrarozvědky, dal příkaz, že EŠTB nesmí zasahovat do udalostí jinak než spravodajskou činností. Čiže informácie boli potrebné, ale berem to jako, povedal by som, múdrosť, lebo teda racionálny prístup aj z tej druhej strany. Určite tak. Veď konec koncov v tom občanskom fóre to bolo infiltrované agentúrou tiež. Takže sa vedelo, čo sa tam deje, ako sa tam deje a bolo to obojstranná partia, to nebol monolog, to bol dialog.
i keď nie vždycky taky, jako si představují, se museli dvaja zísť a dohodnout se, ale být informovaní o svojich krokoch. Tajná schůzka, ta proběhla na tom prvním patře, které jsme mluvili na úřadu vlády proti kanceláři premiéra. Proběhla tak, že místnost byla vyklizená, zkontrolováno, jestli tam nejsou žádné odposlechy, takže nikdo kromě těch dvou neví, co tam padlo za slova. Já vím jenom to, co mi říkal Marián, a tam se dohodli. Já tě podržím na prezidenta a ty mě podržíš na premiéra, když po volbách. A dlužno říct, že oba dodrželi slovo. Jak mohl být Havel zvolen komunistickým federálním shromážděním? Všichni ty poslanci, kteří se sešli ve federálním shromáždění, měli velmi dobře zafixováno poučení z krizového vývoje ve straně společnosti, kde byl tím ústředním nepřítelem Alexander Dubček a Havla víceméně neznali, tak šli za Havlem. No, bylo neuvěřitelná chyba všech těch politiků takzvaných, protože tím se odstavili kompletně. Že? Slibuji na svou čest a svědomí věrnost Československé socialistické republice. Budu dbát blaha národů a národností v ní žijících, své povinnosti budu konat podle vůle lidu a v zájmu lidu a zachovávat ústavu a ostatní zákony.